Dneska je volný den. Samozřejmě jsem to nevydržel zase a vyrazil se podívat tady na Duny Písečný. 3 km tímhle směrem od nás. To nezdá. Kluci sem chodí občas běhat. Makačka. Musím někdy tím přidat. Tady zkoušet. To je ten maják, asi 5 kiláků od nás. Paráda. Vždycky mezi nimi je takováhle díra. Tam asi pozůstatky po nějaké vodě, nějaký takový